Přeji všem přenádherný den. Jsem tady s pozvánkou k mému dalšímu světelnému kódování, které můžete absolvovat v 3týdenních programech. A vracím se k sebelásce a k sebeocenění, které už proběhlo na podzim. Někdo z vás ho třeba nestihlo, tak mě to teďko zavolalo, že ho znova vyhlásit. Jsou to upgradeované verze. Není to to, co probíhalo na podzim, ale je to tak říkajíc vytuněno. Sebeláska poběží od 1.2. do 22.2. a od 23.2. do 15.3. to bude sebeocenění nebo sebehodnocení, sebeohodnocení, jak chcete. Můžete si pořídit jeden nebo druhý, anebo za velmi zvýhodněnou VIP super cenu, oba na jednou. Obojí, tak jako vždy, bude probíhat v uzavřené facebookové skupině. Máme vždycky fázi čistící, pak je aktivační, pak je harmonizace. K tomu vždycky dodávám své speciální bonusy, a to je kotva, to je taková ukotvující, uzemňující nahrávka. A pak ještě takzvaná kolíbačka, která je taková na uklidnění třeba v té čistící fázi, mnohdy přijde k užitku. Všechno bude zase v facebookové uzavřené skupině, jak už jsem říkala. Zároveň vám všechno přijde i do mailu, to znamená nahrávka vždycky k tomu kterému týdnu, plus kód na mobil, nebo si ho můžete vytisknout, tak jak už jste zvyklí. Všechny tyto programy je koncipuju tak, aby šly kdykoliv použít znovu. Můžete po své ose si je znovu využít, protože vždy udělají tu práci, kterou mají, na kterou je vaše bytost připravena. Vždy jdou do takové hloubky, jak si to dovolíte a jak jste prostě na to zrovna teď a tady připraveni. Takže se těším, jaké úžasné bytosti přijdou. A pokud byste chtěli cokoliv k tomu doplnit, tak mi klidně napište soukromou zprávu. Všechno vysvětlím, osvětlím a těším se, kdo z vás si dopřeje zrovna v tomto teďko vesmírném naladění, které je k tomu nápomocné, tu sebelásku prohloubit sama k sobě a ocenit sama sebe. Těším se, s láskou, vaše Andrea.